Ano, ale to je, aj tam je dobré tu. Jo? Teďkon to, vidíš? To dobrý. Teďkon to bude dusit moc, víš? Bo to bude taky to. Tam mu to tež zrobí. Na nás bude nadávat. To je správné, ale. Tak. Ty jsi to tu přes ten stromek rubal přes tu větev? Jo, jednou. Že? To je jiný pocit, jak jedeš závod, hned to. Tohle ještě hůř, kurva. Jo, tam to asi nejel. Ty jsi No, to tam, tak no. jako, no tak to je. No. To jsem tam jebal, ale jsem tam ji nezajížděl, piče. Vidíme, kolik budeme. A on to tam má najete v těch stromkách, on se nezdá tak. Mně to tam nešlo jako. No. Ten zvuk už jsem dlouho neslyšel. Aha. Ty vole, tam úplně smíkem, dobrý. Já bych se chlamal, kdyby mě rubnul. On jede dobře, ale. Teď je vyjet slova. Šest sekund. Není moc. Není to moc. On Aj, tu aj, měl aj. totiž 36. A ty tu měl taky 40. Ty blíž, že? Navíc. No, on je v tom No, rychlejším no, ještě. právě. No, Co? je to tam. Já tam se vínklám. Ale tu, jak projíždí. No, Tam uděláš lehce ale chybu myslím, strašně, jak tak já přijížděl to... tu, víš? Jo, tak, tohle. Nebo si to stoupá. Na více klepe. A 6 sekund už nenažene na tím jedním kole. To ne. Už to moc jste. No. Tam mám ještě rezervu, já to tam nadjíždám moc. Já jsem nechtěl tam... Uvidím. No jsem zvědavý, jestli zrychlím na to druhé.